Mariánsko-lázeňská kolonáda přivítala ve středu 20. dubna Tachovský dětský sbor. Kolonádní koncert a jarní slunečné počasí byly dobrým důvodem pro řadu návštěvníků, jak strávit příjemné odpoledne. My se jezdíme hrozně rádi a už je to, mám dojem, takových 17 let, vždycky o jarních měsících a potom po hlavních prázdninách od září do listopadu, pak už je velká zima. Tachovský dětský sbor sdružuje kolem 160 dětí ve věku od 5 do 19 let ve třech přípravných sborech a 60 členem hlavním sboru. Program téměř hodinového koncertu byl velice pestrý. To je vždycky takový kolonádní odlehčený program. To znamená, že tam je něco i ze staré muziky, ale něco málo. To znamená třeba Bedřich Smetana, je tam Adam Václav Michna. Nechyběly ani lidové písně a dokonce i písně umělé, které byly sboru věnovány. Nás kromě jiného zajímaly plány pěveckého tělesa na letošní sezónu. Ta sezóna už je samozřejmě v běhu, my už jsme absolvovali slavný jarní koncert s Marielou z Plzně. No a teď zrovna ještě v neděli jedeme jim oplácenou návštěvu do Plzně, no a pak se chystáme na setkání měst s husitskou tradicí a to bude samozřejmě v Kostnici, tak to už se moc těšíme. Koncert na lázeňské kolonádě byl určen nejenom mariánsko-lázeňským obyvatelům, ale také lázeňským hostům. V každém případě jinému složení posluchačů, než je v Tachově obvyklé. Protože v Tachově, když zpíváme, tak to jsou většinou, sejde se tam teda třeba 400 lidí, více tam do sálu ani moc nevejde. A jsou to ale většinou příbuzní a rodiče našich dětí, když to tady prostě lidi musí stát, že jo. A jsme jim povděční, že vydrží vlastně tu 3/4 hodinu zpívat a dokonce nám hodně tleskají. Zpěváci z Tachova koncertovali v 16 evropských zemích, v Jihoafrické republice, Brazílii, Argentině, Číně a Kanadě. Za zmínku stojí i jeho spolupráce se Západočeským symfonickým orchestrem Mariánské Lázně.